Rozloučili jste se se svobodou. Držíte v ruce tašku s věcmi a zvoníte na zvonek před věznicí. Otevřou se vrata a do okýnka odevzdáte občanský průkaz. V tom okamžiku jste v jiném světě. Není to nic příjemného a máte smíšené pocity. Obavy a všude na vás působí velmi stísněný pocit. Když už musíte nastoupit do vězení, tak v první řadě je nutné zachovat chladnou hlavu a pokusit se přemýšlet racionálně. Velká řada lidí i hned na začátku zpanikaří, přemůže je strach a nástup do věznice odkládá. Jednou vás stejnak policie chytí a na nástup do vězení nebudete připraveni. Půjdete do vězení rovnou z ulice. Navíc celou nelehkou situaci si jen zhoršíte. Pokud nenastoupíte do výkonu trestu v řádném termínu, tak vás čeká další soudní proces za maření úředního rozhodnutí. A to pro vás znamená prodloužení trestu. Dle informací většinou soudce přidává měsíc za měsíc. První, co vás čeká, je prohlídka. Pokud jste muž, prohlídne vás pověřený dozorce. Pokud jste žena, prohlídne vás dozorkyně. Vždy vám při prohlídce dozorci přikážou, abyste se svlékli do naha a prozkoumají vám všechno oblečení do poslední kapsy. Možná to pro vás bude ponižující, ale naprosto nahé vás dozorce přinutí udělat pár dřepů. Je to velmi nepříjemné, ale je to asi jediná možnost, jak snížit pašování zakázaných věcí v análním otvoru. V análním otvoru se nejčastěji pašují drogy, telefony nebo jiné zakázané předměty. Až tato prohlídka skončí, budete odvedeni do skladu, kde vyfasujete ložní prádlo a vězeňský mundur. Zároveň vám budou odebrány všechny věci mimo potravin, hygieny a kuřáckých potřeb. Nezoufejte, některé předměty se vám ve finální věznici vrátí. Po nafasování věcí budete putovat do takzvaného nástupáku. To je oddělení, kde čekáte, až se provedou různé administrativní záležitosti a lékařská prohlídka. Zpravidla v tomto oddělení zůstáváte 2 až 4 týdny. Separace a rozdělení jednotlivých vězňů se zde moc neřeší. Můžete se zde setkat téměř s kýmkoliv. A s největší pravděpodobností zde potkáte vězně s abstinenčními příznaky, protože většina českých vězňů jsou drogově závislí. Hlavně všem příběhům, které od vězňů uslyšíte, moc nevěřte. Respektive spíše vůbec. Většina těchto vězňů jsou naučeni lhát už odjakživa a že to umí velmi přesvědčivě. Další důležitou zásadou je, abyste nikdy nikomu nic nepůjčovali, protože se vám tato věc už nikdy nevrátí. Většina nástupních věznic je pro 2 až 4 odsouzené a nástupní oddělení je vlastně jen očekání. V nástupáku píšete své první dopisy a naopak první dopisy dostáváte. Pokud jste na nástupáku dost dlouho, možná si i nakoupíte v místní kantýně. Dá se stihnout i první návštěva. Musíte ale požádat vychovatele o takzvanou navštívenku. Během této doby si o vás vězeňská služba zjišťuje všechny možné informace. A pro vás samotné je velmi důležité vědět, že cokoliv řeknete, může být použito ve váš neprospěch. Buďte opatrní a na pozoru. V tuto chvíli se totiž rozhoduje o vašem zařazení do samotné konkrétní věznice. Pokud můžete, snažte se zůstat ve věznici nástupu. Ve vazební věznici je daleko lepší přístup jak vězňů, tak i dozorců.
Při nástupu do vězení vyplňujete dotazník. A zde dokonce máte možnost si požadovanou věznici napsat do dotazníku. Může to pomoci, ale rozhodně na to nevsázejte. Zpravidla vám s umístěním mohou pomoci specialisti, jako je například psycholog, speciální pedagog či vychovatel. Rozhodně ale nikomu příliš nevěřte a nespoléhejte se na něčí slovo. Vězeňské prostředí je totiž celé pokroucené. Taky nevěřte žádnému vězni, že vám to pomůže zařídit. Teoreticky to sice možné je, ale vše chodí naprosto jinak. Po rozhodnutí o zařazení do konkrétní věznice za vámi přijde zaměstnanec s oznámením a datem eskorty. Raději to hned napište svým blízkým. Nebojte se o svoji poštu. Případnou poštu vám vězeňská služba přepošle. Eskorta samotná je velmi náročná. Kamkoliv jedete, počítejte se začátkem brzy ráno a příjezdem pozdě odpoledne. Musíte také počítat se zastávkami ve sběrných věznicích. Ve skladu vyfasujete vak se svými věci. Odevzdáte mundur a zase můžete být na chvíli v civilním oblečení. Nicméně v poutech, které dostanete, si to příliš neužijete. Při odjezdu vás budou dozorci znovu prohlížet, jestli u sebe nemáte nějaký zakázaný předmět. Na eskorty se nesmějí brát ani kuřácké potřeby, takže kuřáci mají smůlu a musí celý den vydržet bez cigaret. Mohou se ale pokusit něco propašovat. Pokud se jim to povede, zapálí si většinou na sběrných místech a nekuřáci mají co dělat, aby se neudusili. Po celém náročném dni stráveném ve vozidle dorazíte v odpoledních hodinách na místo určení. Ve skladu vyfasujete znovu erární oblečení a odevzdáte civilní věci. Někde vám seberou všechny osobní věci, mimo nutné hygieny. Jinde vám je nechají. Je to v každé věznici jiné. V každém případě nepropadejte panice. Později budete mít možnost si většinu věcí vyzvednout. Po návštěvě skladu a další osobní prohlídce budete umístěni na takzvaný nástupní oddíl, kde budete zhruba po dobu 2 týdnů. Někdy i několika měsíců. Během této doby s vámi probíhají pohovory se specialisty, prohlídka u lékaře, někde dokonce i psychotesty a další prohlídky. Toto je velmi důležité místo. Jednak se zde bude rozhodovat o tom, na jaký oddíl budete zařazeni. A věřte tomu, že rozdíly mezi jednotlivými oddíly jsou velmi citelné. Poté se vlastně poprvé dostanete do přímého kontaktu s vězeňským životem. Hlavně nepodceňujte nic z tohoto začátečnického období. Všechny informace, které od vás dostanou a vaše chování po tuto dobu, jsou nesmírně důležité pro vaše přežívání ve výkonu trestu. K zaměstnancům se chovejte vždy slušně. Nevhodným chováním si můžete jen pohoršit. Stejně tak jednejte i s vězni, ale nenechávejte si nic líbit. Jinak si na vás dovolí cokoliv. Je důležité si vytipovat, jak se ke komu chovat. Toto byly rady zkušeného vězně při nástupu do vězení. Teď si ale řekneme, co je důležité si vzít sebou do výkonu trestu. Nezanedbejte hlavně důkladnou přípravu. Uvědomte si, že se chystáte do míst, kde nakupovat lze jen jednou týdně. Spousta věcí není k sehnání. A vše je značně předražené. Než vám vězeňská služba připíše peníze na váš účet, uplyne několik dní. Věznice sice předepisuje seznam věcí, které je možné si sebou vzít. Nicméně bachaři vám ve většině případů dovolí větší množství,
než je povolené. A když to náhodou neprojde, tak vám sice věci zabaví, ale na první návštěvě vrátí rodině. Pojďme se tedy společně kouknout na konkrétní seznam. Jako první a velmi důležitý by měl být tabák, neboli vězeňské platidlo. Ať už kouříte nebo ne, tabák se vám bude náramně hodit. Mějte ho alespoň 10 kusů. Pokud jste kuřák, vemte si i sebou něco navíc a mějte zásoby minimálně na 3 měsíce. Rozhodně platí pravidlo, čím více, tím lépe. Další směnitelnou věcí je káva. I když kávu nepijete, neuděláte chybu, když budete mít minimálně 4 balíčky. Balíčky kafe můžete nabídnout svým kolegům z nové cely, nebo je prostě využijete pro účely navázání přátelských vztahů. Pokud kávu milujete, vemte si, co poberete, klidně i 5 kilo. Mějte sebou i dostatek jídla a zásobte se trvanlivými potravinami. Žádná potravina nesmí být ve skle a pokud možno ani v konzervě, ale musí být v neporušeném obalu. Nejlepší jsou vakuované tvrdé salámy, paštěky v hliníku a hromada čínských polévek. Tyto pochutiny je snad základ každého zkušeného vězně. Na vašem seznamu nesmí chybět ani sladkosti. Naberte si vše, co máte rádi. Patrně pak dlouho nebudete mít dost peněz, abyste si je mohli dovolit. Nebo prostě nepůjdou sehnat. Neměly by chybět mysli tyčinky pro zahnání akutního hladu. A věřte, že ten jednou přijde. Z vlastní zkušenosti doporučuji vzít granko, které se bude hodit na dochucení chabé vězeňské stravy. Další důležitou věcí je hygiena. Vezměte si hygienických potřeb minimálně tolik, abyste vydrželi přes půl roku. Čím kvalitnější hygienu si vezmete, tím více ji od vás ostatní budou chtít. Takže vybírejte s rozumem. Mějte sebou základ, jako je šampon, sprchový gel, pěnu na holení, spoustu jednorázových holítek, deodoranty, zubní pasty, kartáčky na zuby, papírové kapesníčky, prací prášek, dostatek toaletního papíru a hlavně špunty do uší. Toto byl příběh a rady zkušeného vězně. Dejte nám vědět do komentářů, jestli si dokážete představit svůj nástup do vězení. Nebo není lepší se chovat v rámci mezí zákona? Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like a odběr, aby vám neutekla další zajímavá videa. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.